Kde to kurva jsem? A do kel. Milane, já vím, kdo jsi ty, ale ty nevíš, kdo jsem já. Zavřel jsem tě tady na záchodě. A ty si neumíš dostat ven, co? Dám ti jednu malou radu. Otoč klíčem. Kurva. Kurva. Přichutí jabka. Odemkni dveře. Co na mě ležíš? Ahoj, Vládo. No, jsou to někdo policajti, chce nás únos. Já jsem tu. Co? Máš ty hodí. Jo. Takže, prostě ideální šance, jo, ale klíč. Jo. Máte na to 20. 20? To je trochu málo, ne? Dej 30. 20. 30? Jde. Co? Ale 15. 30? 15. Aspoň 25. 10. Cože? Jo. Cože? Víš co? Vole, on tady 10 minut, tak jsme se vlastně dostali. Dále, co jsme? Hej, máme tu nějaký nový klíček. Jaký klíček? Nevím, To může být malý jak zrnko písku, tyjo. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Srdce byl tady. No, ještě. Tady sám. To kytář jsi světovaný nebo co? Kde to jsme? Jaký pauzu, já nevím, co tu dělá. Vlastně nějaký pitomý klíč říkal tady pak. Co? Ty si myslíš, že jsem nakrácený? Myslíš, že jsem Jaký klíč? Nějaký klíč, který to vytunuje, nebo co, když tady neuteče? Musíme najít klíč. Nějaký starý ty tam, čo, že si budeš ty smychal tam se, tyjo. Jo. Ty usluhuje sebral ten mobil, ty rasistový ten. Nevím, kdo v tom záchodě tamhle, tady. To bych taky viděl. Co? Ty jsi byl tam nahoře. Já jsem tady. Ty jsi tam byl. Ty vole, já byl stál tam nahoře. Ty vole, ty jsi nějaký světla? Ne, ty jsi hele, jak můžeš vědět, že nás jsem nedostal zrovna on já? Tam nahoře. Zrcadlo. Oba jsem vás viděl.
Tady něco smrdí, hoši. Ty jsi tu smrděl, jsi stará? Co? Co ty kecáš? Je to Marko, Tady nic nebylo. Vidíš tady se nějaký hovno, že by tady někdo právě teďko... Teď jsem tady viděl mrák, tady seděl. A jak víš, že jak se jmenuje sakra? Ty jsi nějaký psychoš, ne? On je prostě Milan. Co? Jak to vidíš, že úplně jsem napsal na tom skle? Jo, vidím tebe. Ne, tam je, tam stál. Ty jsi to neviděl. Hele, je tady někdo. Není, no ale, tak co bude, no? Teď jsem ho tamhle v tom zrcadle, jsem ho viděl, ty jsi neviděl. Tady stál, tady takhle stál a natáčel na kameru. Tady jsem já? Jestli to nebude tím, že je to zrcadlo, ale... A jo, vlastně. Fakt lidi, já, no. Musím najít ten klíč. No jasně, a za ty vedeš, že se dá se nějaká romantická. Never satisfy my rhyme Jones. Spraying bright day over what you might say. My blood type's Krylon, Technicolor type A. On highways, right with road rage. Pages of wind and cages of tin that bounce all around. Surround sound. Devouring the scene, subliminal gangrene paintings over all the same things. Sing song, karaoke, copy bullshit. Break bones verbally with sticks and stone tactics. Fourth dimension, combat convention. Write rhymes at ease while the track stands at attention. Meant to put you away with the pencil pistol.